vybral všechny peníze. Všechny peníze? Ano, slečno, všechny. Vaše jméno? John Dillinger. Tak fajn, zůstaňte stát, tohle je přepadení. Charlie, dík trezoru, Harry, vyber pokladny, Homer, ty hlídáš, nic víc. Lehněte si na zem hned. Když něco řeknu, myslím to vážně. Vy se pěkně otočte zpátky a vypadněte. Tak pohyb. Nikdo nebude panikařit. Nemáte se čeho bát. Přepadl vás Dillingerův gang, lepší nenajdete. Dneska přijdete o pár dolarů, ale máte celý život co vyprávět dětem a vnoučatům. Je to nejlepší chvíle vašeho života. Ať není poslední. MGM uvádí Dillinger. Skies are sunny. Old man depression, you are through. You done us wrong. We never see a headline about a breadline today. And when we see the landlord, we can look that guy right in the eye. We're in the money. Come on, my honey. Let's spend it, lend it, send it, rolling along. See a headline about a breadline today. And when we see the landlord, we can look that guy right in the eye. We're in the money. Come on, my honey. Let's spend it, lend it, send it, rolling along. ...17. června 1933 padlo 5 z mých nejlepších mužů do pasti ve městě Kansas City. Doprovázeli právě odsouzeného bankovního zloděje Franka Nashe do věznice. Moji chlapi pomřeli jako mouchy. Přísahal jsem, že je osobně pomstím. Pan Hoover mi jasně sdělil, že chce, abychom pochytali viníky, kteří to udělali. Byl to můj jediný úkol. Charles Arthur, neboli Hezon Floyd. George Samopal Kelly, Lester Bezvousek Nelson, Wilbur Underhill, teror 3 států, fešák Jack Clutas a samozřejmě John Dillinger. Homer Van Meter, Harry Pierpont a stařík Charlie Mackley. Celá Dillingerova banda. Jistě je jich mnohem víc, ale tohle jsou jen ti nejhlavnější. Na Dillingera nemůžem, nic nespáchal. Ten tam být nemůže. Nechci tam nikoho, koho nesmím podle zákona zastřelit.
Vymyslíme celou věc tak, aby to podle zákona bylo. Tak fajn. Chceš doutník, Seme? Ne, nejsou vůbec zdraví. Monte Cristo jsou nejlepší. Melvin Purvis, náčelník středozápadního oddělení Ale FBI. nedopřávám pořád, jasný. Vždy. Samuel Cowley, zvláštní agent FBI. Tedy doufám. Víš, kdo mi tyhle ty doutníky dal? Ne. Dal mi je Ray Caffrey těsně předtím, než mu ustřelili hlavu v Kansas City. Dárek k narozeninám. A já mám v úmyslu vykouřit jeden doutník nad mrtvolou každýho z těch chlapů. Nejsem rapl, Johnny. V 25. roce tady byla pěkně naditá banka. Celý okres byl tehdy bohatý. V té době toho tady bylo hodně, že jo, Charlie? Sklapni, Eddie. Platíme tě, abys řídil. Charlie vyloupil víc bank, než ty kdy uvidíš, takže drž zobák a koukej řídit. Nazdar. Povídám nazdar. Já vás slyšel hned poprvé. Tak slyšel, jo? Vy tu děláte? Pro zábavu tady nesedím. Jste pašák. Kdy tady zavřeli banku? Když jim došly prachy, jak taky jinak. A všichni se jen tak zbalili a zmizeli? Proč to vůbec chcete vědět? No, já a tady mý kamarádi jsme si vyrazili na jízdu za pokladem. Jako vážně? Jo, ale nemůžem najít žádnou banku. Tak to mi rve srdce. Tak tohle to mě začíná bavit. A jak ty banky hledáme, dochází nám benzín. Co kdybyste nám ho natankoval? Natankujte si sami. Natankujte nám. A co budeš dělat teď, Homer? Vy nechcete? Dělej něco. Co to děláš, ha? Ha? Dědek se úplně zbláznil. Dej mu peníze a padáme odtud. On to fakt udělá. Tady, stejně od vás žádnej benál nechci. Za co jsi mu platil? Asi za vodu. Hajzlík jeden. Trefil jsem automat na žvejky. Šlápni na to, Eddie. Komu jsem podobnej? No, vypadáš tak trochu jako Douglas Fairbanks. Můžu dostat svůj drink? Tady se indiánům nenalejvá. Jsi indiánka, ne? Jsem napůl indiánka a napůl francouzská a ta pít může. Tak hele! Kdo si sakra myslíš, že seš? Dost. Jsem Douglas Fairbanks, sama si to přece povídala. Dobrá, seš Fairbanks. Ty vůbec netušíš, kdo jsem, že ne? Hele, kámo. Můžeš být, kdo chceš. Pro mě za mě si buď třeba Fairbanks. Kdo? No Fairbanks. Omyl. Já jsem John Dillinger. To snad Ani ne? hnout. Pro boha. Ruce vzhůru, lidi. Jsem John Dillinger, honem všechny peníze na pult. No, tak se bouhněte. Hrozně nerad na něco čekám. Rychle peníze na pult.
Vysypat. A teď hezky na zem. Mám si taky lehnout? Ticho! To pak neumíš poslouchat? A být sticha? Jak ti říkají? Billy. Frešetová. Budeš muset jít se mnou. Když to chceš? Na zem! Půjdeš a sebereš peníze z toho pultu. A vy všichni, poslouchejte a podívejte se na mě. Mou tvář si pamatujte. Jsem John Dillinger. V zítřejších novinách si přečtete o tomhle přepadení a uvidíte na nich moji tvář. Jsem John Dillinger. A chci, abyste si to pamatovali. Dej sem ty prachy. Díky. Ne, to moje. Tady to je Harry Pierpont, Homer Van Meter, Charlie McCray a Eddie, řidič. Zloději a vrazi. Slyšela jsi o nich? Jasně. Billy Frešetová, indiánka, nikdy ji nedávejte napít. Docela kočka. Douglas Fairbanks, jo? Koukej zůstat kdesi. Jasný? Ano. Ta holka má nádherný nohy. Jo, taky se mi líbí. Je mi fuk, jaký má nohy. John ji najde na ulici a hned ji sem přivede. Nevíme, kdo to je. A proto jí nemůžeme věřit. Tobě se to mluví, ty máš sebou Mary. Co má chlap asi tak dělat? Živím se vykrádáním bank, čím ty? Ten Dillinger jednou na ty ženský dojede. Rozmazluje je jako hvězdy. Nemůžu věřit chlapovi, co se zblázní do každý. Rychle se zabouchne. Dealer si bere 3. Netvrď, že ti platí za tancování, jsi děvka. Tak mi neříkej. Za to se ti nikdo tady vysmívat nebude. Je to nejstarší povolání, děvky byly na světě ještě před zlodějem. Nestýď se, pokud dáváš za dobrou cenu. To už nedělej. Tak mi tak neříkej. Jak, děvko? Král! Vidíte? Já to říkal, no ne? Jo. Neumí se ovládat, nechá se rychle vytočit. Tomu se nedá věřit. Jednou ho ženská dostane na kolena, tohle umějí všechny. Severní Missouri 1933. John Dillinger mi zatím stále unikal. Věděl jsem, že ho jednou dostanu, ale na seznamu federálního zatykače bylo hodně jiných krys, které jsme museli pochytat před ním. Jednou z nich byl Wilbur Underhill, známý také jako Teror 3 států. Tu noc předtím se oženil ve státu Illinois, právě si užíval svatební cestu. Zalezli si na jednu opuštěnou farmu a tak jsme ho obklíčili s federálními agenty a se státní policií. Přijel jsem na místo pozdě, ale svatební dárek jsem měl v úmyslu mu doručit osobně.
Nazdar se. Pane? Kdy jste ho viděli naposled? Zhruba tak před půl hodinou postřelil 2 policisty. Vystřelili jsme na dům přes 2000 nábojů. A co ta holka? Ta je tam taky. Asi je taky mrtvá. Vestu. Cože? Vestu, sežeň mi vestu. Rukavice. Pistole. Podej mi doutník. Billy, hni sebou! Jedeme! Výborně! To byl ale rychlej proces. Jo, bylo to rychlý. Dobrá práce, Jo. šéfe. Odneste ji. To byla ta nejstatečnější věc, co jsem kdy viděl. Odvaha. Velká odvaha. Jaký zabil? Zastřelil ji. Nemohl jít bez ní. To je další zářez, pane Pervisi. Hoover si může dát další pírko za klobouk. Další skalp. Vyhasnul mi doutník. Když všechno půjde dobře, budeme v úterý večer v Tucsonu. Zamluv pokoje na různých patrech. Billy nahlásí příjezd tak hodinu po tobě, zbytek zamluvíte druhý den. Kdybychom přijeli najednou, vypadalo by to divně. Co to s ní je? Nikam nejede.
Chce se vrátit ke své matce do rezervace. Co jí to napadlo? Zrovna tohle teď potřebuju. Billy, koukni se na mě. No tak, podívej se na Harryho. Tak jste se pohádali. No a? Já se s Mary taky hádám. Ta nikam nejede. Ví o tom John? Ne. Já mu to říkat nebudu. Tak dělej zmiz odsud. Musím vykrást banku. Jak vypadám? Vypadáš náramně. Buď opatrný, ano. Tak už je. Východní Chicago 1933. Tak si vyberem trochu peněz. Jdeme na to. Zůstaň na místě. Pane bože, máme problém. Jen klid, Eddie. No tak Určitě se dělej. dostanou ven, neboj se. Jen klídek, Eddie. Dělej, padáme pryč, zatraceně. Rychle, Eddie, jedeme, no tak. Padáme, chlapi. Ach, Lucina. Dělej. Johnny, dělej. Nic mi není. Lucina, tak pojď. Už jdu. Jsem dobrý. Zavolejte policii! Zavolejte policii! Tak spolem lidičky. Jenom klid. Eddie, to bude dobrý. Eddie, pozor.
Sedni! Padám. Dillinger zabil svou první oběť ve východním Chicagu. Bankovního strážce jménem O'Malley. A od toho okamžiku nevedla cesta zpátky. Jeho banda ujížděla směrem na západ, aby se vylízala z ran, ale v téhle bance se oficiálně dopustili federálního zločinu. Tehdy jsem věděl, že ho dřív nebo později dostanu. Měl jsem čas. Čas byla jedna z věcí, které jsem měl dostatek. Až mě pohřbíte, tak mi napište na hrob jméno. Nechci ležet pod prázdným náhrobním kamenem. Kulka ti prošla břichem, Charlie. Naštěstí nenarazila na kost. Nechci ležet pod prázdným kamenem. Ty nebudeš ležet nikde. Nenapsal jsem mu jméno na hrob, protože Charlie McLean byl hodně známý chlap. Jako třeba Butch Cassidy, Sam Bass, Cole Younger nebo Jesse James. Kdybych mu tam dal jméno, určitě by se našel nějaký blázen, který by vyhrabal jeho kosti a prodával by je pak turistům. Proto nemá na náhrobku svý jméno. Je to jen chlápek, co leží sám pod zemí. Amen. Další velkou kliku jsem měl v Memphisu. George Samopal Kelly. Kdysi to byl zlodějíček, který se vypracoval a získal jméno za účast na únosu Urshnell. Pro mě byl důležitý, protože jeho jméno znal snad každý, i když si takovou pověst ani nezasloužil. A přesně v ten den nám dal jméno, které se stalo součástí našeho jazyka. Nestřílej, prosím tě, nestřílej, Jime, ne. Jsi George Kelly? Jo, jsem Kelly. Prosím tě, nestřílej, Jime, ne. Jsem Purvis, z FBI. Oh. G-Man, jo? To se mi líbí. Muž zákona. Panu Hooverovi se to bude taky líbit. G-Man. Vidíš to tamhle? Kde? Vždyť je to jen poušť. Jenže tam je město. Těsně za obzorem. Přímo tamhle, to je Mexiko. Mexiko. Čeká na nás. Jo. Vždycky jsem chtěl vykrádat banky. Nosit zbraň a masku. Teď, když to dělám, jsem nejspíš ten nejlepší lupič, který kdy žil.
A jsem doopravdy šťastný. Ty jsi chtěl být lupič už jako kluk? Já. Kamarádi chtěli být hasiči, nebo farmáři, nebo policajti, ale já ne. Já chtěl ostatním krást peníze. Vsadím se, že jsi chtěl mít na každý poště svůj obrázek. No jasně. Ale teď musíme projet touhle cestou. Máme v kufru 70 000. Dokázal bys to, kdybys chtěl, Johnny. Jet do Guadalajary a žít dál jako pěkný boháč. Ne, to bych nemohl. Co by si o tom pomysleli lidi? Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 di di di. Fešák Jack Clutes, únosce a vrah, táhnul to s bandou Bárka a Korpuse. Hrával skvěle fotbal a měl dokonce titul z univerzity. Byl to jeden z nejdivočejších vrahů. Věděl jsem, že ho živého nedostaneme a taky jsem se o to moc nesnažil. FBI! Na téhle fotce se zkuste neusmívat. Ano? Tak a teď. To je paráda. Tahle se povedla. Pěkný místo. Pěkný večírek i lidi. Jak se vede, amigos? A na tebe. Pánové, chci vám představit Pearl. Zpívá v baru Zlaté sombrero. Nazdar, Pearl. Ahoj. Jsi hvězda, co? Jistě si užíváš života. Tohle je Art Long. A Ahoj. tohle je Sam Phillips. Ahoj. Občas spolu něco děláme. Jo, a pardon, tohle jsou jejich ženy, Trixie a Angel. Vypadáte jako Dillinger, pane Longu. Už vám to někdy někdo řekl? To snad ne, vymyslíte toho kriminálníka? Jo. Ne, ale už mi říkali, že vypadám jako Fairbanks. Mně připadáte jako Dillinger. Vypadá trochu jako on. Už jsem mu to říkal. Víš, Johne, když jsou teď Charlie a Eddie pryč, budeme potřebovat novou krev. Ještě jsem neviděl banku, kterou bychom neudělali ve třech. Ty jo? Myslím, že začínáš věřit kecům, co píšou v novinách.
Nesnad ne? Takže tam ti pánové ti dali tuhle 100, aby si odnesl věci do hotelu, je to tak? ¿Qué esos, señores, le dieron los $100 para cargar los felices? Byly ty kufry těžké. ¿Y eran pesados? A tamhle ti muži jsou určitě oni? ¿Son esos, señores, ají de cierto? Když se podívám na to, jak jsou vyparáděni, jaký mají nablízkaný auta, a k tomu holky jako ze žurnálu, to budou jistě kriminálníci. Proč myslíte? Normální lidi si takhle nežijou. Takže se koukej k ním odplížit a omrkni je zblízka. Koukl ses na ně zblízka? Blíž to nešlo. Tenhle? Ne. Pane bože. Tu píseň mám rád. Na mě nekoukej. Chceš si zatančit? A ty to umíš? No jistě, že jo. Tak trochu. Tohle je brokovnice, pane Dillingere. Jsem Jim Bollard a mám na kontě 35 chlapů. Nevadilo by mi, kdybyste byl číslo 36. Tak půjdeme, synku. St. Paul, zlato, St. Paul. Dillinger byl zatčen v Tucsonu. Arizonská policie zatkla nejhledanějšího zločince. Obavy z pomsty Dillingerovy bandy. Velký Jim Bollard tvrdí, že je připraven. Dillingera převážejí do věznice Crown Point v Indiáně. Dillinger se vytahuje. Žádné vězení mě nemůže udržet. Crown Point, vězení v okrese Lake, stát Indiana 1933. To jsou oni. Tamhle jsou. Vidíte? Jo, je to on. Do střehu. Je to Dillinger. Největší zloděj. Haha, tak ho vidíte. Pane Dillingere, řekněte nám, Počkejte, jak to bylo? Počkejte jednu otázku. No jistě. Pane Dillingere. No tak, odpovězte. Slyšíte mě? Počkejte.
Proč nemáte klobouk? Chcete dobře zapadnout? Někdo mi ho sebral. Co si myslíte o prezidentovi? Líbí se mi. I ty smlouvy, co podepsal, a to státní pojištění, co uzákonil bankám. A sociální dávky? No, ty by mohli zničit zem. Když lidi chtějí peníze, mají makat. Zabil jste strážného O'Malleyho? Nezabil jsem nikoho, jen kradu peníze. Ale zbraň se použít nezdráháte, že? Je to nebezpečná práce. Co si myslíte o téhle věznici? Je to pěkný místo. Prýma lidi. Ale mě tu udržet nemůžou. Tohle je zbytečný cvičení. Jak prosím? Je to zbytečný cvičení. Co si myslíte o státním návladním? Líbí se mi. A policejní velitel také. Myslím, že budeme dobře vycházet. Jak se máte, madam? Dejte mu ruku kolem ramen. Zase jsme na druhé stránce. Šéf středozápadního oddělení FBI Melvin Purvis tvrdí, že dostane fešáka Floyda do měsíce. Pochválil texaského rangera za zabití Bonnie a Clyda. Připomeň mi, abych mu poslal doutníky. Už jste poslal. Takováhle věc není dobrá. Vůbec to není dobrý. A jaká věc? Ten hajzlík Dillinger je zase na titulní straně. Děkuju, Dene. A my jsme až na druhé straně. To se musí hodně rychle změnit. Koukej se víc ukazovat, kdykoliv to jde. Mluv s lidma, ať všichni vědí, kdo seš. Tenhle případ není jenom chytání krys. Já je chci ale jen pochytat. Ředitel to chce taky. A nechci po panu Hooverovi házet špínu, ale ten se stejně vždycky novinám vyhejbal. Hej, kluku! Kluku! Přesně tak, ty. Na co si hrajete? Na poldy a zloděje. A ty jsi poldo nebo zloděj? Zloděj. Aha, ale zločin je zlá věc. To ti musel táta vysvětlit. Já tátu nemám. Tak to je mi líto. Každý kluk by ho měl mít. Víš, kdo já jsem? Ne. Ty vážně nevíš, kdo jsem? Ne. Jsem Melvin Purvis, G-Man. To nejsi ty. Chceš vidět odznak? Určitě chceš vidět pistoli. Jo. Musím nejdřív vybít. Ne, že bych ti nevěřil, ale kdyby se něco stalo, tak bych pak musel myslet jenom na tebe, víš? Máte doma kluka? To nemám. Jsem jako ty, nemám nikoho. To máš. Jaký je to pocit? Je dost těžká. Až vyrosteš, tak už těžká nebude. Můžeš dostat stejnou a k tomu můžeš mít i odznak. Já nechci být G-Man. Proč ne? Policajti musí chodit do školy. Všichni musí chodit do školy. John Dillinger tam chodit nemusí. John Dillinger je ve vězení. Nazdar, chlapi. Tak otvírej hochu. Je falešná. Chceš kulku, aby si to ověřil? Tu pušku polož sem. Pažbou napřed, nebo ti prostřelím hlavu. Odemknout. Nikam se nedívej a otvírej. Teď je tamhle. Kde jsi to vzal? Od právníka, k čemu myslíš, že jsou. Jste někdo ženatý? Já jo.
Fajn, můžeš si zalízt dovnitř. Tohle si sněz. Tak jdem. Jdeš s náma, Jacku? Ne, jsem utánej. Tak fajn. Zdravíčko, šéfíku. Nazdar. Jak se jmenuješ? Reed Youngblood. Sedíš za vraždu, co? Ano, pane. Koho jsi zabil? Svoji manželku a prodavače. Chytil jsem je, jak si to spolu rozdávají. Pusť ho ven. Vážně to udělá. Ten hajzl se dostane ven. Tak jen do toho, Johnny. Hej, Johnny, otevři nám! Zdrhneme všichni. Klíče. Tak a teď do garáže. Sem se ještě dostaneš, Johnny, ale za ty hochy z gardy už neručím. Jenom se o mě tak moc nebojte. Byli by rádi, kdybych utek. Všichni sem, tak a stát. Koukej vylíst, chlape. Co pak nevidíš, že mám práci? Neřekli ti doma, že když chlap má práci, nemá Myslím, že bys to měl na chvíli přerušit. Tebe já znám z novin. Jsi to ty? Který vůz je nejrychlejší? Auto pana Draba je nejrychlejší, ale Greerův Ford zasprčí do kopce. Vezmu si šerifovo, tomu to vadit nebude. To asi bude. Je to můj kamarád, koukej si sednout za volant, nebo tě zastřelím. Ano, pane. Veliteli, pojďte sem. Vy tři. Půjdete k vratům a otevřete je. Odjíždíme za 2 minuty. Ať tam jsou všichni nastoupení. Jinak vám budu posílat velitele po kouskách. Rozuměl jsi? Ano, pane. Ratatata. Koukej mi dát náskok. Tak, jak se sluší. Ať nikoho ani nenapadne začít střílet. Mají v autě nevinného člověka. Zabijáka Johna určitě dostaneme. Stůjte pěkně v klidu, jasný? Však my ho dostaneme. No tak, dělej! Jedem! Zastav tady, chci si zajít do banky. Chlape, vy snad ani nemáte nervy. Zacouvej tamhle.
Ani hnout. Dámy a pánové, zůstaňte stát. Jste přepadení. Jsem John Dillinger, kterého dodnes hostili v místním vězení. Nebuďte nervózní, abyste nelitovali. Jeden z nejlepších dnů vašeho života by mohl být poslední. Dones prachy, zlato. Jo, za ní! Víš, co tě za tohle to čeká? Sedím přece za vraždu. Tak k tomu budu aspoň ještě slavnej. Nechtěl bys trochu zpomalit? Nebo nás chceš zabít? Bude stačit jet tak 50. Jedna věc, kterou mám, je čas. Toho mám dostatek. Nouze? Tak tu já rozhodně neznám. Co to děláte? Dělím podíly, každý půjdem po svým. Proč dělíte ty podíly? Já dostanu nejvíc, protože jsem z vás nejzkušenější. Reed dostane víc, protože je taky vězeň. Pro každého z vás mi zůstalo $300. Co vy na to? Vy jste se zbláznil. Tomu říkám nervy z ocele. Myslíte, že si je vezmu? Je mi líto, rozdělil bych to líp, ale už musím běžet. Já hlupák nejsem. Nemůžete si je nechat. Celou cestu řídím. Jsou docela těžké časy. Jasně. Těžké časy. Těžké časy. Těžký časy. Těžký časy. Reede, vzal bych tě sebou, ale nejsi profík. Chápu, pane Dillingere. Ale vynahradím ti to. Pošlu ti něco k Vánocu. Jo. Ten se Vánoc nedočká. Myslím, že jo. Ale co ty? Pojedeš zpátky s námi a necháš se zavřít? To ne! Pane Dillingere! Já chci jet s váma! Počkejte, pane Dillingere! Chci se stát bankovním lupičem! Pane Dillingere! Počkejte na mě! Ahoj! Já! Nechci být u toho, až tě chytí.
Slib mi, že u toho nebudu, až tě chytí. Jenže oni mě nechytí. Já to nechci vidět. Nechci to vidět, Johnny. Nikdy mě nedostanou. Nebudu žít na věky. Ale byl bych blázen, kdybych to neskusil. Haló? Melvine? Kdo volá? Tady John Dillinger. Ale jak se daří, Johnny? Vždycky jsem měl pocit, že napadlo mě, že bychom si občas mohli promluvit. Tak fajn, fajn. Rád o tobě uslyším. Jestli správně chápu, pochopil jsem, že jste mě dostali nařízení ukradeného auta přes hranice státu. Je to tak? Federální přestupek to stálo v papírech. Přesně tak, chlapče. Na chlapa tvých kvalit je to dost ubohost. Jak se vám líbil ten útěk? Ten se mi líbil moc. Jo, docela to ušlo, co? Takhle jsem to vlastně chtěl. Můžu tě honit. Kolik po mně teď jde chlapů, Melvine? 2, Johnny. 2 hodně dobří chlapy. Vy a J. Edgar Hoover, co? Přesně tak, chlapče. Tak to je prima, vážně prima, Melvine. Chlapi, co si věřejí, se mi moc líběj. Zavolej, kdykoliv se ti zachce. Pěkně se mi s vámi povídalo. A klidně mi volej na účet volaného, chlapče. S Bohem! Hajzle jeden. Co ti říkal? Kdo? Melvin Purvis. To jméno přede mnou nikdy nevyslovuj. Ahoj, tati. Ahoj, Johnny. Jak se máš? Jde to. Tati, tohle je Billy. Těší mě, Billy. Již nikdy jsem neschvaloval to, co děláš. Myslím, že zákon se porušovat nemá. Ale teď jsou doopravdy zlé časy. A všichni ti lidi si o tobě vyprávějí. Vítej doma, synu.
Tohle budou oni, Reede. Páni, to je ale bourák. Ahoj, Billy. Vítejte. Já vezmu kufry. Ahoj, Harry. Krásný den. Reede? To jo, pane Dillingere, jak se máte? Jak to šlo? Máš zpoždění, už jsem myslel, že nepřijedeš. Jsou tu všichni? Rád vás vidím. Jste Jo, jsou tu všichni. Pojďte dál. Co je k jídlu? Co máte k jídlu? Hombre, co je k jídlu? Kuře? Nevím, přivezli jsme bramborovej salát. Ahoj, Homere. Ahoj, Mary. Ahoj. Mary? Já vám pomůžu, ano? Prosím. Myslím, že vy dva se ještě neznáte. John Dillinger. Chuck Floyd, rád vás poznávám, pane Dillingere. Těší mě, Floyde. Vždycky jsem tě z dálky obdivoval. No, taky nejste žádný Bčko. Co tě vyhnalo z kopců, Floyde? Několik věcí. Pohodové začali otravovat mou rodinu a městem se prohnali Bonnie a Clyde. Už tam nebylo klidno. Ti dva byli jako vzteklí rafani. Ani nelituju, že je dostali. Já. Amatéři začnou bláznit a nám to pokazej. Nechcete přestat s tím vzájemným obdivováním? Chcem si vyjasnit pár věcí. Lester Nelson, John Dillinger. Nelson? Lester Bezvousek Nelson? Nelíbí se mi, když mi tak říkají, jasný? Jo, dobře, budu si to pamatovat. Ještě jedna věc. I když budeme dělat spolu, nenechám si od nikoho rozkazovat. Tohle je ale gang pana Dillingera. No a? Já vykrádám banky pěkně po svým. Odprásknu každýho, vezmu prachy a mizím. Je to hračka a funguje to. Když se vám to nelíbí, najděte si někoho jinýho. Vyřešíme to hned. Co kdybychom to probrali u vody? Jak chceš, chlape. Nelzne. Drž hubu. Reede. Dej si kuře. Musíš se naučit jednu věc, kluku. Chceš mě zabít? Tak chceš mě zabít, ty floutku? Mě nemůžeš zabít, vstávej! Nech toho! Vstávej! Koukej stávat! Dej mi pokoj! Nech mě! Dej mi pokoj! Srabe! Srabe! Nech mě bejt! Nech mě! Jsem nesmrtelný! Srabe! Ne! Tady! Tu máš ty hajzle, vem si to! Tak si to vem, ty srabe. Nedokážeš to. Podívej se na sebe, nedokážeš to. Jsem nesmrtelný, ty hajzle. Jsem Dillinger. Velká banda terorizuje Středozápad. Dillingerova banda běsní v Indiáně. Federální úřady slibují Dillingerově bandě smrt. Dillinger je hledaný v 7 státech.
Americká legie ve státě Wisconsin mobilizuje. Dillinger je veřejný nepřítel číslo 1. G-Man na stopě veřejného nepřítele. Stát Indiana v obležení. Dělej, Harry, jedeme! Kdo spustil ten alarm? Kdo spustil ten alarm? Toho, kdo to spustil, zastřelím. Je mi jedno, jestli zabiju tebe, nebo tebe. Ale prostě tady někoho zabiju. Ale venku jsou Poldové. Kde? Kde jsou? Uvnitř se. Dostal jsem je! Díky, děkujeme. Hele, co bys chtěla, kdybych měl všechny peníze světa? Já už vážně nic nechci, Johnny. Leda možná... Možná co? Chtěla bych si s tebou zase zatancovat. To bych moc chtěla. Tak dobře. Když to chceš, tak to máš mít. Zajedem si do Chicaga, zajedem si dneska zatancovat pro klubu Plameňák. No vážně. Ty nemůžeš do Chicaga. Když tam můžu jezdit vykrádat banky, můžu si tam jet zatancovat se svojí ženskou, nebo ne? Výborné, děkuju. Opravdu velice dobré. Rád bych této příležitosti využil k přípitku té nejkrásnější ženě na světě. Všechno v pořádku? Naprostém, drahá. Ze šampaňského se mi motá hlava. Nesmím pít tak rychle. To ty bublinky. Číšníku? Číšníku? Co si tak dát? Pečenou jehněčí kýtu. Nic dražšího tady už totiž není.
Pro tam ten stůl. Magnum. Ty jsi ale krásná. Pozdravuje vás přítel, pane. Protože jsem tu dneska se svou snoubenkou, užijte si prosím toto šampaňské a celý večer. Naše příští setkání bude tím posledním. Melvin Purvis. Odneste to. Pane? Odneste to pryč. Věděl jsem, že dříve nebo později udělají chybu. Stalo se to ve městě Mason City v Iově. Místní šerif potkal Humra Van Metera a poznal ho. Van Meter si právě oblížil banku. Během několika minut byla celá policejní složka na místě, ozbrojená a připravená. Koukejte, chcípnout, švédě! Kluci! Jdeme, padáme, jsou i na střeše. Dělejte! Za tebou, Harry, za tebou! Paráda! Hlavně další krucina! Tak si pojďte, pojďte! Mě nedostanete! Já vás všechny udělám! Dělejte! Jerry, naskoč! Dostaneš to tam, kam jsi chtěl! Pozor, Johnny! Uhněte mi z rány! Tak pojďte. To bude zase dobrý, chlape. Johnny?
To nic, to bude dobrý. Ráno budeš zase na nohou. Dostat to do břicha. To bude dobrý. Jdeme. Co to má sakra zase znamenat? Člověk se tady nemůže ani pořádně vyspat. Boháči, co to je? Masakra. A měl jsem je na lopatě. V Mason City dostali za vyučenou. Byli unavení, poražení a rozhození. Konečně jsem měl šanci dosáhnout něčeho, o čem jsem zatím jen snil. Hezon Floyd, bezvousek Nelson, Van Meter, Pierpont a John Dillinger. Všichni najednou. Ale nepotřeboval jsem k tomu místní policii, to jsem si nemohl dovolit. Patřili nám a nikomu jinému. Pan Hoover to tak chtěl. 2krát jsme se ztratili a jedno auto se porouchalo, ale těsně před rozedněním jsme je našli. Tentokrát jsem věděl, že je mám v hrsti. Pane Bože! Vydrž. Proč nemůže zase omdlít? Jestli bude takhle řvát, tak zavolaj policajty. A toho mám snad oddělat? Dejť na jeho místě, Bože, tak to chci... to nemůžete udělat. Nechte ho na pokoji. Zaslouží si šanci. Jako každý chlap. Tak dobře, chlapi, já a vy 4 půjdeme hlavním vchodem. Seme, ty půjdeš z boku. Nede, ty ze zadu. Jděte pomalu. Všichni víte, koho hledáme. Počkejte na první rozbřesk. Chci, abyste věděli, koho máte. Jinak začneme střílet po sobě navzájem. Tak jdeme na ně. Co se to tady sakra děje? Kdo to je? Kluci, jsou všude kolem. Někdo jděte k tomu oknu! To vám nedaruju, vy šmejt! Zatraceně moc, tichá ženská!
Podej mi další zásobník, dělej! Koukej se vrátit. Uvidíme se v Kansas City. Potřebuju pomoc u toho okna, Harry. Kde je sakra náš hezoun? Mám náboje, jdeme na to. Mám tady 3 bedny nábojů. Homere, první patro! Dávejte pozor, k zemi, k zemi! Bacha u toho okna, kruci! Sakra, zasekla se, podej mi jinou! Zatracený hajzl. Vydrž, holka! Jen vydrž na to! Kruci, u stromu jsou 4 chlapy. No, Vidíme, střelili mě do nohy. Ustřelili jeden prst. A nic víc. Potřebuju tady pomoc. Koukej odtud zmizet, Johnny, zmiz odtud. Přijdu pro tebe. To mi nemusíš říkat. Vrátím se pro tebe, jasný? Když to říkáš... Pojď sem. Podívejte se někdo po náboji do 30. Dělej! Je mi to líto. Nasedat, Pierponte, odjíždíme! Homere, nasedat!
Postavte se ke zdi. Ani hnout, nebo je po vás. Já o tom nic nevím. Myslel jsem, že jsou to bohatí blázni. Dillingerová holka. Nevidíte, že je ta žena zraněná? Podrž to, Kauli. Chyťte se mě. Nikdy ho nedostanete. Ale dostaneme. Musím zastavit krvácení. Zastavit to krvácení. Prošlo to až na kost. Bože, to bolí. Zavři mu hubu. Tu koukej zavřít ty, Kryso. Nebo ti ustřelím tu tvou zatracenou hlavu. Tak se mi ještě nestrefili. Musím se dostat do Kansas City. Mary. Co to je? Kdo to je? Co to sakra je? Musím pryč! Nestřílejte! Nestřílejte, jsem zraněný! Mary! Harry! Harry! Ty jeden hajzle! Sakra, dneska mi nic nevychází. To je ale moc. Ne.
Tohle nesmíš. To jsem ještě nikomu nedovolila. Ještě pusu. Ne, Jednu pusu. ne, už ne, Leroy. Jdu domů, Leroy. Už dost. Tohle se nedělá. Ani muk, Leroy. Nastartuj. Uvidíme, jak rychle to umí jezdit. Dobrý den, madam. Zabloudil jsem. Nemůžu najít cestu. A taky mám docela hlad. Něco bych snědl. A potřebuju to auto. Zaplatím vám za něj. Vy jste jeden z nich, že jo? Ano, madam. Prodáte mi to auto, madam? To nestartuje od roku 29, chlapče. Nechci vám dělat potíže. Tak pojď dál, chlapče. Tak bula, bula. Ty hraješ fotbal, Leroy? Jistě. Za školu. No, to je dobře. Na který pozici? Já? Na levém křídle. Paráda. Já byl center. Fakt? Jo? Za koho? Pensylvánie. Na centra nejste moc vysoký. Ale stačilo to, ale o to se teď nestarej a řiď, prostě koukej na cestu.
Ty, Leroyi, už jsi slyšel pokřik lazebníků? Praštíme je přes bradu, natrhneme jim čelisti a až s těma skončíme, budou pěkně na patrť. Wisconsin! Co se děje? Benzín. Určitě došel. Asi mi nefunguje kontrolka. Modli se, aby to byla pravda, ty hajzlíku malý. Suchá. Úplně suchá. Asi mi neukazuje kontrolka. Asi máš pravdu, kluku. A teď běž stranou. Podívejte se sám. Parchant jeden. Dnes mi fakt nic nevychází. Sakra, pěkná banda farmářů. Zatracená práce. Pomoc! Pomozte mi někdo, krucinál! Dneska mi vůbec nic nevychází. Chyt jsem to do plic. Můžete zavolat doktora. Prosím. Prosím vás. Potřebujete Bibli. Zřešil jsem. Ano, byl jsem hříšník, ale líbilo se mi to. Zabíjel jsem lidi, ale všichni ti lotři si to zasloužili. Ať to beru, odkud chci. Bible už to nezachrání. Ale stejně děkuju, madam. Tamhle běží! Stát!
Zamířit! Pál! Jste Hezon Floyd? Jsem Charles Arthur Floyd. Tohle je za Kansas City, chlapče. V tom jsem ale nejel. Přísahám. Neměl bys lhát, když jsi blízko k Bohu. Vy budete asi Purvis. Přesně tak. Jsem rád, že jste to vy. Velící federální agent Melvin Purvis uspořádal ve městě Little Bohemia divoký hon na lovnou zvěř v podobě bankovních lupičů. Bezvousek Nelson, Hezon Floyd a Harry Pierpont jsou mrtví. Ale kde je jejich vůdce? Veřejný nepřítel číslo 1 John Dillinger. John Dillinger údajně utekl. Johnny! Sedí se vám pohodlně? Ano, jistě. Děkuji. Jmenuji se Anna Sageová. Jsem prostitutka a madam. Vlastním vykřičený dům. Ale to vy už asi víte, že ano? Na tom nezáleží, ano. Nedáte si zmrzlinu? Ne, děkuji. Zmrzlina by vás osvěžila. Ne, děkuji. Pokračujte. Jsem přistěhovalkyně. Mám záznam v rejstříku. Ale můj dům je čistý. Chodí ke mně i vážení občané města. Mohla bych jim pořádně zatopit, kdyby mě chtěli vyhostit ze země. To vám nechce nikdo udělat. Tedy pokud mi pomůžete. Pokračujte. Asi před měsícem, možná o trochu díl, si ke mně přišel pronajmout jeden z pokojů jistý pán. Občas si přivydělávám pronájmy pokojů. Řekl, že se jmenuje John Lawrence a dělá pro obchodní komoru v Chicagu. Prý se schovává před svou ženou, se kterou se rozvedl a chce po něm alimenty. Tohle říkají všichni. Přitom jen chtějí mé holky.
A tohle se stalo před měsícem? Asi tak, jo, přesně tak. A dal si dohromady s Polly. Polly je jedna z mých nových děvčat. Polly? Polly. Říkal, že vypadá jako indiánka. Indiánka? Ale to je hloupost. Je to docela obyčejné děvče. Indiánka. Ta jsou mi věci. Obě nás bere často do kina. A právě tak jsem zjistila, že je to Dillinger. Viděla jsem ho v týdeníku. I hned jsem ho poznala, i když má jiné vlasy a knírka. A tak jsem se zeptala. A řekl vám, že je Dillinger? Je to hodný člověk. Nemůžu uvěřit, že by někdy někoho zabil. To by nedokázal. Neublížíte mu. Víte, že ne. Jistě, že ne. Já sám jsem si ho tak trošku oblíbil. Jistým způsobem. Neubližujte mu. Prosím vás. Nechtěla bych, aby se mu něco stalo. Vůbec bych sem nechodila, kdybych nebyla v takové situaci. Rozumíte mi, že? Ale jistě, jistě. Takže chodí rád do kina. Mhm. Víte jistě, že si nedáte zmrzlinu? Dám si tu červenou. Když mi ukápne na šaty, nebude to tolik vidět. Výborně. A hodí se vám i k lasu. Právě uvádíme Manhattan s Clarkem Gablem. Film běží asi tak 25 minut. To mi nevadí. Chci vidět hlavně konec. 2krát. To se mi nelíbí. Vypadají jako gangstři. Oblečení jsou Já slušně. o tom něco vím. Tohle kino vedu od roku 25 a poznám kriminálníky. Zavolej policii. FBI, do ničeho se nepleťte. Nemáte se čeho bát. Ti chlapi přes ulici jsou taky federální agenti, stejně jako já. Budete tady střílet? Nikomu se nic nestane, tohle je Pervis. Koho máte uvnitř? O tom bohužel nemohu mluvit nahlas, ale později se to dozvíte. Ihned se nech spojit s panem Hooverem ve Washingtonu. Řekni mu, že mám důvodné podezření, že Dillinger je v kině biograf. Pověz mu, že jdu situaci vyřešit za pomocí místní policie. Ten chlap patří jenom nám. Zkusíme ho dostat buď uvnitř kina, anebo venku. Nesmíme příliš ohrozit nevinné lidi kolem, jo? Pověz mu, že tentokrát ho dostanu. Tak dobře, chlapi, jdeme na to. Někteří z vás ještě chodili do školy, když jsem ho začal honit. Takže jdeme na věc, panstvo. Výhradně pistole. Uvnitř střílet nemůžeme, jsou tam lidé. Až vyjde, bude ve společnosti ženy v červených šatech. Když zjistím, že je to skutečně on, zapálím si doutník. Žena v červeném a doutník. Je to náš muž. Nezapomeňte. Počkat na můj doutník. Je to jasný?
Proboha. Proč to je? Co se stalo? Někoho zabili. Nevíte koho? Zavolejte policii. To je hrůza. Jděte pryč. Zavolejte policii. Co se děje? Slyšíte? Snad není možné. Co se stalo? Někoho zastřelili. Někdo je mrtvý. Tak zavolejte policii. Tak dělej. Bacha má Ježiš, co smíme. Netlačte se, prosím vás. Co je to tady? Co se tu děje? Rozejděte se! Tak se rozejděte, běžte pryč! Odejděte! Ano, někoho zastřelili. No tak běžte pryč! Počkejte. No tak, holem! Prosím vás, nezapomeňte!